Ty miloval Tománek. Ten byl úplně urvaný v placku. Taky ho ukradla. Tománek si dokázal vloupat kuřici a celou jí sníst. Jo. I ty vlasy si z toho vloupal. Ty zadek vyšpluje. Co probrala? A on se probudil i Tomák, tam teďko chodí po obyváku dokola. Jo. No. Konec siesty. Probrali ho. Kde? Tam písek. No jo, je tam lůk, Terínko. Karina, kotičko. Na sluníčku prej ne. Under the sun, no, I don't go. Nemáš velký koní, nemáš kamarád. Asi vyučím. Lulinko? Luli? Dálnice. No. Directly to Dresden. Do Drážďance tady půjde dálnicí? Cože? Do Drážďance jde po dálnici tady? No, do Teplice na Drážďany. Half an hour. Jak dlouho trvá, půl hodiny to? One hour from Praga, and half hour from Dresden. Good position. Location. Ma qui non è la Germania qua. Luli, pojď sem. Luli. Haninka, tam může. Before the second war, here is Germany. Is Germany. No. Před druhou světovou tady byli Němci. Jo? Sudety. Jo. Ej. No. Koní. Koni. Tady je, do Terezína je to tady 7 kilometrů. No. Crazy. Matýsku. Matýs, pojď dolů. Mati. Pojď dolů. Koni. Pojď dolů. No pojď. Pojď honem. Něco je to. No pojď. To se dělá. Pojď dolů. To se dělá. Dá, podívej se, co on dělá. Jo. Ty chceš nechat jinde. Jo.